je naše se věnovat se naší nejkrásnější, naší nejvonavější, naší nejelegantnější a naší nejdokonalejší Aničce. I pan Proteus si toho všimnul. Hele, klidně, je to sex symbol. Je škoda, že má takovou krátkou šňůru, ale by se prošla po tom mule. To jde. Ona totiž v konkurzu na lesní vílu získala druhé místo. A dominovala především chůzí. Anička! Anička je přece má! Anička je přece má! Anička je přece má! Je! Kus, kus, on je vždycky skvělej!